Zámek Jezeří, kdysi honosné sídlo rodu Lobkoviců, dnes zapomenutý chátrající objekt, který se tyčí nad propastí Mostecké hnědouhelné pánve. O jeho osudu rozhodne prolomení limitů těžby. Opětovná těžba by stížila už tak špatnou dostupnost této chátrající barokní památky. Historie jednoho z největších zámků České republiky sahá až do 14. století. Byl pravidelně osídlen, sjížděla se sem nejvyšší evropská šlechta. Zahájení těžby ho ale zanechalo svému osudu a jeho zařízení bylo rozkradeno. V současné době se ale pomalu díky Národnímu památkovému ústavu dává zámek dohromady. Střecha i stropy už jsou po rekonstrukci, teď přijde na řadu fasáda. K jeho faktickému zbourání by prolomením limitů nedošlo, návštěvníci by si k němu ale jen velmi těžko hledali cestu. David Malík a Daniela Pilařová, Blesk TV.